druhé. Potřetí pustíme se. Pánové, zvedneme nohu, levou ruku, aby viděla dáma, že se má otáčet. A půjdeme otáčku do otevřeného postavení. Půjdeme New York, nevím, poprvé otevření, po druhé, po třetí, po čtvrté. Teďka půjdeme solové otáčky. Tento se dělá dáma úplně stejného pod tou rukou. Tak bude i pár teďka. A mu to nebylo, když se předtím netočil. Dva, tři, čtyři, jedna a na druhou stranu dva, tři, čtyři. A teď půjdeme jeden základní krok. Dva, tři, čtyři a půjdeme do ajdy. Dáma se potočí a půjdeme krok jenom. Pán dozadu, dáma dva dopředu a třetí dozadu. Dva, tři, čtyři, jedna. Pojďte se s pánem postavit. Tak si uděláme kyčel. Otočíme se na sebe. A jenom půjdeme rukou. A jsme na začátku. Tak máme?